a couple beers, here's with some double D's. Pop a little shame. Mango, počkej, mango. Tak Foxík, Foxík má ty. Mě to je super creepy, čiku. To se creepy ze všech nejvíc, ty vole. Ne, ale nadala si drapé v minetoč. Ne! A vykytla jsem si kakao na rukavici, takže se posrala rukavici. To není vtipný. To nemám. Tohle snad nepůjde do videa. Proč? Až si můžeš to dělat jako pak na Jucko, jako chápeš. No, si nevím. No, egoista. To mě tady ta strana lepší. Nevím. Poštářek. Teď jsou ultra sexy poštářek. To je smutně, kurva. Já budu celá odkaká do prdele. Odkaká? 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 Co mi dá? Birds are singing, flowers are blooming. On days like this, kids like you. To nejsi až nejbolesem. Měla by to zpívat ona. Mě to nejde vidět. Zase! Vypustuj ruku, to beru, to slyšel. Nic tvojí můj son. A ze strany rukavice. A čím ten lak? Okay, no, okay. Jo, by to selfie teď. Ani to takhle nefunguje selfie. Ale já mám blbou přední kameru. Jo, pojď s tou hlavou. Jo. Je tady? Ne, byl tady včera. Nechala si mi tam prostě rozdávět. Drží, Oh,
Jo. Ne, můj kočko, ne! No, podrž to. To není! Co to dělá na jaký konu, když jsem řekla Foxy? Je to au. Já jsem to dělala. Nedávej si ten. Pojď, jak takhle zvláštně. Došel tabáku. Se strašně dostává, jak to tady jsem všechno natáčím. To je to, co když se vrý myslí, že ji natáčím.
Jo, kde je ten Hidan? Ne, ne. Jo, kde je Hidan? Jednou už jsem viděla. Viděla jsem Hidana. Kde? Ty debile! Jsem to tady před sebou! Dobře, tak to druhý Hidan, mé dvojče. Viděla jsi mé dvojče? Ne. To jsem viděla naposledy z karána. Já ještě než byl cosplay debut. Ježiš, no to je temné. Jak moje časy s Hekyle Rousíčkama, prosím tě. Zítra budu mít pytlíček s těma lupinama. O co to jde? Takový to E.T. E.T. Fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink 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 fluffy unicorns dancing on rainbows. Fluffy unicorns dancing on rainbows. And can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough. Od babičky. Já mám hlapné. Já jí ne. Ty tak vás se nám jde. Představení skončilo. Tak bude vypečná. Mangu, co? Češe, vlasy. Ale pořád můžu dýchat. Čiku, řekni nám svůj názor na tvoji kadeřnici. Je to velice příjemné a dá se do toho dobře spát. To musela nedávno povolovat. Okay. Je to frič. Žádný paparazzi. Kámo, jestli tohle bude v tom videu, co budeš dělat na Jutko, tak asi víc, co smíme. Jsem seriózní všechno na ten hororu. Touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Já to nevidím. Sam Sentai. Já jsem. Já?
ten bullshit. Ten chuj je to bezchutný, je to nechutná. Ještě tomu bez té rýže. No neříkej to. Já jsem všechny rýži snědla. Tak jo. Ty chceš. Jo. Musí tam být na tom koukání, musí mít... Vidíte ty partizánský oči? Ale on to navuje tady jídlo. Čice, chudákovi. Ne, to je prostě jakoby jen tak u těch v Japonsku se hodně nosí roušky kvůli tomu, aby jakoby ty nemoce. Když je nemocný, tak musí mít roušku. Když je nemocný. No ani nemusí být nemocný, je to jakoby, aby taky nedostal tu nemoc. Ňam. Zoom. Je to můj na mě. Zoom. A tu posu jak krásně papáš. Se mi to vapíšky si nehla. To by varno. Můj si kousnou? Ne. Dále musíme jen jít v čokoládě. Vytrát. Je to dobrý. Jo, ale myslím si kost. Ne, to je dobrý, ale kámo. Je Nutella. To je dobrý. Kolik to stálo? 80. 80. Ty kámo, to si kupovat nebudu. Složám doma. Nemůžu ty roli Nutellou. Počkej, jakže? Hlava malýho dítě. Ty sníš hlavu malýho dítěte, jo? Jo, Don't go down, don't go down. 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 Don't go
Yeah.